All right. No já vám povím. What a weekend. To je víkend. You know, we've been in the business now for 42 years, and I have to say without a shadow of a doubt that this has got to be one of the best functions we've ever been to. My už jsme v biznesu dneska 42 let a nemám nejmenších pochyb, že tohle, pokud jde o vzdělání, je ta nejlepší konference, na jaké jsme kdy byli. So I hope you know those of you who came for the first time, you came at a great time. Takže doufám, že ti z vás, kteří jste tu poprvé, chápete, že jste ve správný čas na správném místě. I hope you came this weekend looking for something. A doufám, že jste se sem tenhle víkend pro něco přišli. Hope you had expectations of coming and trying to find cross some T's and dot some I's, especially if you're new in the business, of getting your business off on the right track. Že očekáváte velké věci a chcete najít odpovědi na svoje otazníky, zejména pokud jste v biznesu noví a chcete to rozjet správným směrem. Those of you been in the business for a while to help you get your business to the next level. A pokud už jste chvíli v biznesu, takže vám to pomůže dostat biznes na další úroveň. Those of you been in the business for a while and maybe off track a little bit to get it back on track. A pokud jste v biznesu, ale stojíte na místě, tak doufám, že očekáváte inspiraci, která vás znovu nastaví správným směrem. So that's what this whole weekend's about. It's back to basics. A o tom to tu hlavně všechno zatím je. Návrat zpět k základům. It really has. O tom to je. Now, many things have changed over the 40-something years we've been in the business. A hodně věcí se změnilo za těch víc než 40 let, co v tom biznesu jsme. You know, used to, as far as audios, I know some of y'all enjoy the audios. When we started off, we had reel-to-reel recorders. Třeba vím, že někteří z vás milujete poslouchání CDček. Ale když my jsme začínali, tak my jsme ty nahrávky poslouchali na cívkáčích. Now, some of you not even old enough to know what we're talking about. Y'all can go back to antique stores for those. To už asi ani někteří nevíte, co to je. Tak se běžte podívat do antikvariátu. Třeba tam nějaký ještě najdete. Then we kind of graduated into the 8 tracks, and then we went in cassettes, and then we went into CDs, and now we're into MP3s. Pak jsme rozhráli k 8-trackům, pak přišly kazety a dneska máme CDčka, anebo třeba MP3. All technology is changes. Takže technologie se mění. Also, in showing the plan was a little different. You know, we start off with chalkboards. Taky ukazování plánu se dělalo trochu jinak. My jsme začínali na křídových tabulích. Any of you know what a chalkboard is? You remember what those things were? Ví tady vůbec někdo, jak taková věc vypadá? You do the plan, and of course you had chalk dust all over you. And To tak děláte plán a křídový prach máte na sobě úplně všude? in fact, I had this guy one time. He was a radio announcer, and you think radio announcers wouldn't have any trouble getting up in front of people and talking? Jednou jsme startovali jednoho člověka, byl to rozhlasový moderátor. A možná si myslíte, že rozhlasový moderátor nemá problém se postavit před lidi a mluvit. Well, he was doing his first plan, so it was on a chalkboard, so he was drawing everything up there, and he forgot his eraser, so he had to take his handkerchief out. A ukazoval svůj první plán na tabuli, byla to křídová tabule, tak to celý pomaloval, ale zapomněl si houbu, tak to musel utírat kapesníkem. So he'd write and he'd erase a little bit and pat. He'd write, he'd erase and he'd pat. A tak něco napsal, pak to smazal, pak si do toho utíral pot, pak zase něco napsal a něco umazal a zase si do toho utřel. He was so scared, man. He looked like a ghost when he got through, he got through. But then we went to whiteboards and then, marker boards, and then we moved into, printed plans, and now today you got your PowerPoints. No, ale pak přišly bílé tabule s fixama, pak byly tištěné brožury a dneska možná máte prezentace v PowerPointu. And functions a little different too. Used to, when we did functions, I mean, this is over, you're going to have all the recordings you can get and so forth. Used to, we didn't have that. We'd have all your tape recorders right up here on the front. A na seminářích to taky vypadalo trochu jinak. Vy dneska máte profesionální nahrávky z konferencí, ale my jsme to neměli. My jsme měli nahrávací walkmany, všichni položený někde vepředu. And you'd be talking, all of a sudden you hear go click, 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 click. People run up here, change tape over, click, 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 turn the tape. A jak vždycky dojela kazeta nakonec, tak to tam vždycky cvakalo a lidi chodili obracet kazetu a pustit to znova. And we didn't have these big screens, rear screen projections, If you sat in the back of the room, you had to bring binoculars with you, A neměli jsme ani velký plátna a projektory, který by na velkých konferencích promítali speakera na plátno. Prostě jestli jste seděli vzadu, tak bylo radno mít sebou dalekohled. A lot of things have changed, but some of the basics have never changed. Hodně těch technických věcí se změnilo, ale principy a základy, ty se nikdy nezmění. And that's what we want to talk about this afternoon. There's an old country western song called "The problem with the truth is always the same." A o tom s váma chceme dneska odpoledne mluvit. U nás je jedna písnička, ve které se zpívá: Problém pravdy je ten, že je pořád stejná.
And some of these things are always the same. This weekend, what you've really been doing is getting some of the truths. A tak něco z toho, co vás učíme, je a bude stále stejný. Protože tenhle víkend tady nějaký takovýhle pravdy uslyšíte. Now, I don't know if any of you are football fans. Down in Alabama, we have a tendency to be a little bit football fans. A já nevím, jestli sledujete americký fotbal, ale my v Alabamě fotbalu hodně fandíme. And I was listening to an interview they were doing with Nick Saban not long ago. And they were talking about this upcoming year and if Alabama could repeat and have 3 consecutive national championships. A poslouchal jsem rozhovor, který nedávno dělali s Nickem Sabanem, hlavním trenérem univerzitního týmu Alabamy, a bavili se o dalším roce a o tom, jestli Alabama dokáže zopakovat to, co doposud, když 3krát za sebou vyhrála národní mistrovství. It was interesting in there when they were talking about winning. And he said, you know, we really don't talk a lot about winning. A bylo zajímavý, když se bavili na téma vítězství. On říkal, víte, my tak moc nemluvíme o vítězství. What we talk a lot about is commitment to the process and commitment to details, commitment to the basics. To, o čem ale hodně mluvíme, je závazek k odvedené práci, závazek k důležitým maličkostem, závazek k základům. And it's interesting after the national, basketball championships, there was a little ad on TV with the coach from Florida. A víte, co bylo zajímavý? Že při národním basketbalovém šampionátu tam odvysílali v televizi takový ten medailonek s hlavním trenérem týmu Floridy. And they were talking to him about stuff like that. And he was talking to his players. A chytli ho zrovna ve chvíli, když promluval ke svým hráčům. A víte, co jim říkal? They said, what we have to do more than anything else is learning the basics, learn them over and over and over and over so that even in your sleep you can repeat those. Říkal jim, víc než cokoliv jinýho se potřebujeme naučit základy a pak je trénovat pořád a pořád a pořád dokola, aby jsme je i ve spánku dokázali zopakovat. So we're not interested so much in the winning, but in the process. A neřešíme až tak moc, jestli jsme tentokrát vyhráli, ale řešíme to, jestli jsme udělali ty správné věci. So that's what we've been talking about this weekend, is all winners commit to the process. A tak se tady tenhle víkend vlastně hlavně bavíme o tom, že všichni vítězové mají závazek k procesu tréninku. Whether it's in football, basketball, or this business. A je úplně jedno, jestli je to ve fotbalu, v basketbalu, anebo v tomhle biznesu. You got to learn the basics and are consistent in applying those basics. Potřebujete se naučit základy a pak je soustavně aplikovat do praxe. What we want to do this afternoon is cover one more of these basics. A dneska odpoledne chceme vypíchnout ještě jednu věc, která k těm základům patří. Okay, it's something that all of you have heard before, but it's always good to hear them again, right? Určitě jste o tom slyšeli, ale nikdy není od věci o tom slyšet znovu. So I want you to kind of imagine, here is Sunday, and you're at home and you've gone to church, and after church you've either gone out to eat for lunch or you've gone home and fixed lunch. Takže zkuste si představit takovou situaci. Je neděle, akorát jste přišli domů, možná jste byli v kostele a jste doma a chystáte se k obědu, ať už někde venku, anebo doma. You change clothes and it's time to take an afternoon drive. Pak se převlíknete a pak je čas vyjet na odpolední projížďku. So you and your spouse, you get in the car and you crank it up and you look over and say, where would you like to go? A tak s manželkou sednete do auta, zasvaknete pásy, kouknete na sebe a řeknete, kam bys chtěla jet? So I don't know. Nevím. Where you want to go? Kam ty bys chtěl jet? I don't know. It doesn't matter to me. Any place is fine. But where would you like? I don't know. Where do you want to go? Mně je to jedno, kamkoliv, ale kam ty bys chtěl? No já nevím, kam ty bys chtěl? You realize you can't even get out of the driveway if you don't know where you want to go? Chápete, že tímhle způsobem nevyjedete ani na silnici, když nevíte, kam chcete dojet? A lot of people try to build the business the same way. A hodně lidí se snaží budovat tenhle biznes úplně stejným způsobem. You know, they keep going round and around and around, but they never go forward. Jezdí pořád dokola, dokola a dokola a nikdy nevyjedou vpřed. Okay? So what we want to talk about today for just about 20 minutes or so is a little thing called goal setting. A tak s váma chceme asi na 20 minut promluvit o takové podstatné maličkosti, které se říká stanovování cílů. Something a lot of people don't know a whole lot about. To je něco, o čem většina lidí dohromady nic neví. They get in the business because if you work for someone else, they usually set the goals for you. Ale pro biznes to potřebujete. Totiž když pracujete pro někoho jiného, tak si nepotřebujete stanovovat cíle, protože ten někdo vám je spolehlivě stanoví.
They tell you when you got to come to work, when you got to go home, when you can eat, when you can take a vacation. Řekne vám, kdy máte přijít do práce, kdy můžete jít domů, kdy můžete jít na oběd a kdy si můžete vzít dovolenou. But in this business, all of a sudden, it's up to you. It's your goals. Ale v biznesu jsou tyhle věci na vás. To jsou vaše cíle. So what I want to do is to tell you different things. We talk about dreams and we talk about goals. Y'all know the difference. There is a difference in dreams and goals. Takže jsou dvě různé věci. Často mluvíme o snech a o cílech. Víte o tom, že mezi snem a cílem je velký rozdíl. Dreams are the why that you want out of the business. Sny jsou to vaše proč. Proč ten biznes děláte? Co z něj chcete pro sebe získat? Whether it's a new home, a new car, to be full time, be free, to travel, is to be able to speak. That's your dream. Ať už je to nový dům, nový auto, být rodiče na plný úvazek, být svobodný, cestovat, mít možnost jako speakři jezdit po světě a rozdávat naději. To jsou sny. The goal is the level you have to reach in the business to make that dream come true. Kdežto cíl, to je úroveň v biznesu, kterou potřebujete dosáhnout, abyste si sen mohli splnit. Okay? So when I say, what is your dream is say, I'm to be a diamond. That's not really true. It's whatever diamond means to you. Jo, takže když se ptám, co je tvůj sen, a vy řeknete, můj sen je být diamant, tak to není pravda. Tvůj sen je to, co pro tebe diamant znamená. The goal is diamond, okay? Diamant to je cíl, který k tomu potřebujete dosáhnout. Chápete? So let's talk a little bit about goals and what becomes a goal, what's really a goal. For a goal to be a goal, I'm going to give you 6 things. Takže pojďme se trochu pobavit o cílech, co je potřeba, aby splňovali. Aby něco, co prohlásíte za cíl, pro vás bylo skutečně fungujícím cílem, musí to splňovat následujících 6 věcí. Number 1, for a goal to be a goal, it has to be written down. Za prvé, aby cíl byl opravdu cílem, tak musí být napsaný. It can't be in your head, can't be floating around out here. It's got to be written down. I remember I was talking to a guy early in the business. He was pretty big in the business at that point. We talked about this. He said, I don't have mine written down. They're all in my head. Nestačí, že ho máte v hlavě. Nestačí vědět, že se budete plavit tadyhle na takové a takové jachtě. Vy si to potřebujete zapsat. Já si pamatuju jednoho člověka, když jsme začínali v biznesu a on už v něm byl tehdy docela velký. Mluvil jsem s ním a on, že si to psát nepotřebuje, že to má všechno přesně v hlavě. I knew that didn't sound exactly right. A já už tehdy jsem z toho měl takový nějaký divný pocit. It wasn't right because he's not in the business today. A ukázalo se, že to byl správný pocit, protože on už dneska není v biznesu. Okay, a goal is a goal. First of all, it's going to be written down. For example, Takže aby cíl mohl být cílem, tak zaprvé musí být napsaný. Dejme si příklad. when y'all were coming this weekend, in your calendars, did you write down Greenville? Or did you write down the weekend, right? It was written down. If I don't write things down, I don't get them done either. Když jste přijeli sem na tuhle víkendovou konferenci do Greenville, tak jste si tenhle víkend zapsali do diáře, je to tak? Napsali jste si to. Já to mám taky tak, že když si to nenapíšu, tak to neudělám. So first of all, they got to be written down. Takže zaprvé, cíl musí být zapsaný. Second of all, they got to be specific. Za druhé, musí být zapsaný konkrétně. You couldn't say, well, I'm going to South Carolina, could you? Jo? Nestačilo vám jenom vědět, jedu do Jižní Karolíny. You had to say, I'm going where? Greenville, South Carolina. We're in Greenville, South Carolina. To the high, right? Museli jste vědět, že jedete do Greenville v Jižní Karolíně. A kam do Greenville? No sem nahoru do tohohle konferenčního centra, je to tak? So it's got to be written down. It's got to be very specific. Takže cíl musí být napsaný a musí být konkrétní. Can't say in the business, I just want to be successful. That's not going to work. A úplně stejně je to v tomhle biznesu. Nestačí vám jenom říct, já budu úspěšný. To nebude fungovat. Okay, it's got to be very specific of what success means to you. Okay, it's got to be written down. It's got to be specific. Chápete? Potřebujete si velmi pečlivě a do podrobností napsat, co to pro vás znamená být úspěšný. Takže napsat a konkrétně. Now, it's got to have a starting time. It's got to have an ending time. Pojďme na další věc. Musí to mít počáteční čas a musí to mít koncový čas. People say, when are you going to be there? Well, as soon as I can. That doesn't work. Zeptáte se třeba lidí, a kdy to uskutečníš? No, co nejdřív, jak to půjde. A to nebude fungovat. When you were coming to this function, didn't you have a time that you were going to start? Hele, když jste přijeli na tenhle seminář, byl jasně stanovený čas začátku? And you had to have a time you're going to end. So you had to start at a particular time to end a particular time, right? A stejně tak je stanovený čas konce.
A taky pro svůj cíl potřebujete mít konkrétní počáteční a koncový čas. So if you want to be a platinum, silver, a diamond, you've got to have a time to start. When's the best time to start? Takže jestli chcete dojít třeba na platinum, na silvera nebo na diamanta, musíte vědět, kdy chcete začít. A mimochodem, kdy je nejlepší čas začít? Right now, that's the only time you got. Právě teď. To je ten jediný čas, který kdy budete mít. So you got to be this weekend as a starting time, but you got to figure out when you're going to end. Takže jestli tenhle ten víkend je vaším začátkem, tak si taky potřebujete udělat jasno v tom, kdy se k tomu cíli dostanete. Okay? Now, on the way there, you got to have checkpoints. A po cestě budete mít kontrolní body. When y'all were driving here, did you not have checkpoints along the way? Třeba když jste jeli až sem, neměli jste cestou nějaký průjezdní kontrolní body? Like, you know, we came from Alabama. So one of our first checkpoints, you know, was to get to Anniston. The next checkpoint was to get to Atlanta. The next checkpoint was to get to Clemson. So we have checkpoints along the way. In the building of business, don't you have checkpoints? My jsme sem jeli z Alabamy, takže prvním kontrolním bodem pro nás bylo dostat se do Annistonu. Dalším kontrolním bodem bylo dostat se do Atlanty. A dalším kontrolním bodem bylo dostat se do Clemsonu. A co pak při budování tohohle biznesu nemáte takovýhle kontrolní body? So what's one of the first checkpoints? 1,000, right? 1,500, 2,500, 4,000. Those are checkpoints along the way to make sure you're staying on track on your trip. Máte, že jo? Jaký jsou jedny z těch prvních? 9%, 12%, 15%, 18%. To jsou kontrolní body po cestě, které vám ukazují, že se držíte správné cesty ke svýmu cíli. Now, I hate to say this one, A tohle říkám strašně nerad. but you got to say it. Ale musím to It's říct. got to be realistic. Váš cíl musí být realistický. I hate that word realistic. Já nesnáším to slovo realistický. However, it's got to be realistic based on what you're willing to commit to. Ale cíl musí být realistický v závislosti na tom, jakým závazkem jste nachystaný ho podložit. You know, I find people come to functions, they get all excited, get all motivated, get turned on, go home and set unbelievable, unrealistic goals based on their time, what they're willing to put into it, and they get a negative feedback. Už jsem viděl tolik lidí, kteří jeli na seminář, tam se nadchli pro něco, co je zmotivovalo, vrátili se domů a stanovili si neuvěřitelně nerealistický cíl v poměru k tomu, jaký čas a úsilí byli ochotní investovat do jeho realizace. A tak je jasný, že pak byli zklamaný, že toho cíle nedosáhli. They come back next weekend or next function, get all excited again, go back home, set unrealistic goals, trying to make up for the things they didn't do the first time, plus the things they want to do in the future, and they don't make it. Přijeli na další seminář, tam se zase nadchli, pak jeli domů, stanovili si nerealistický cíle, snažili se dohnat to, co neudělali minule a k tomu si ještě naložili něco dalšího a zase se jim to nepovedlo. What happens if you keep getting negative feedbacks? A co se stane, když budete dál a dál takhle nedosahovat cílu? Sooner or later you quit setting goals, right? Dřív nebo později si je přestanete stanovovat, je to tak? There's nothing wrong with missing a goal, but you need to set some that are realistic based on you and what you're willing to do. A není chyba, když nějakýho cíle nedosáhnete. Ale v tuhle chvíli potřebujete jít po něčem, co je realistický v poměru k tomu, co jste ochotný pro to udělat. Okay, so make them realistic. Takže ať je váš cíl realistický. Next of all, and the last one, they've got to be selfish. Za další, váš cíl musí být sobecký. And you say, now in this business, you don't want to be selfish, you want to be caring, and that's not what I mean. A samozřejmě víme, že v tomhle biznesu nemáme být sobečtí, že nám má záležet na lidech, ale o tom teď nemluvím. Selfish goals, you cannot do a goal for somebody else. Sobecký cíl znamená to, že nemůžete splnit cíl pro někoho jiného. You can't do a goal for your spouse, you can't do a goal for your upline, you can't do a goal for the Jaeger family. It's got to be something for you. Takže to nemůže být cíl něčeho, co chcete pro svého partnera, pro svého uplina nebo pro rodinu Jaegerových. To prostě musí být něco, co chcete pro sebe. Okay, so number one, it's got to be written down. Number two, it's got to be specific. Three, it's got to have a starting and ending time. Four, you got to have checkpoints along the way. Five, it's got to be realistic. And six, it's got to be selfish. Dobrá, takže shrnutí. Cíl musí být za prvé napsaný, za druhé konkrétní, za třetí s jasným začátkem a koncem, za čtvrté s kontrolníma bodama po cestě, za páté realistický a za šesté sobecký. Now, I want to give you a personal example of this. A já vám dám jeden osobní příklad. We got involved in the business. Well, we looked at what we were doing. You know, I had a full-time practice. I was involved in a lot of other things. So we said, okay, realistically, we could do this in 5 years. Když my jsme se pustili do biznesu, tak jsme se pravdivě podívali na naši situaci.
Já jsem byl na plný úvazek vytížený prací ve své zubní ordinaci, vedle toho jsem měl spoustu dalších závazků. Říkám, dobře, reálně jsme schopni to udělat za 5 let. Okay? So we made that commitment, 5 years. Now let me tell you about decisions and commitments. Dobrá, tak jsme si dali závazek. Do 5 let to uděláme. A něco vám povím o závazcích a rozhodnutích. You only make commitments once. Závazek uděláte jednou, You make decisions over and over and over. ale rozhodnutí bude potřeba dělat pořád a pořád dokola. Okay? So we said, okay, we will be diamonds in 5 years. Made a commitment to that and never thought about it again. Jo, takže jsme řekli, fajn, budeme diamanti do 5 let. Dali jsme tomu jednou provždy závazek a nikdy jsme se k tomu nevraceli. Then we broke it down into sections. Okay? Based on what we had going, based on our time schedule, we say, okay, we can be a platinum in the first year. Pak jsme si to rozložili na dílčí cíle. Na základě toho, jaký dneska máme povinnosti a na základě našeho časového plánu jsme si řekli, fajn, během 1. roku uděláme platinu. Okay, wrote that down. Jo, a zapsali jsme si to. Number 2, we can break one platinum the second year. Za druhé jsme si řekli, že 2. rok bychom mohli mít novou platinu ve skupině. The third year, we can break one more platinum. 3. rok uděláme další novou platinovou větev. The fourth year, we figured we've been around that long, we should be able to help 2 people go platinum. 4. rok jsme si říkali, hele, už to budeme dostatečně dlouho na to, aby jsme zvládli 2 nový platinové větve. And in the 5th year, we could help 2 more. That meant that we went platinum and we broke 6 platinums. Does that make sense to y'all? A 5. rok uděláme další 2. Takže celkem za celý to období 5 let my uděláme platinu a vytvoříme dalších 6 platin ve skupině. Dává to smysl? All right. Fine. We put that down, we committed to it, and then we started working. And our plan worked pretty good. Tak jsme si to zapsali, dali jsme tomu závazek a začali jsme na tom pracovat. A náš plán fungoval velmi dobře. The first year we went platinum. 1. rok jsme skutečně udělali platinu, However, the next 2 years, instead of breaking 2 platinums, we broke 7. ale za ty další 2 roky, místo aby jsme měli 2 další platinové větve, tak jsme jich měli 7. Now your plan can get screwed up, I can tell you along the way. A tak se vám vaše plány můžou pěkně překazit, to vám říkám. And that's okay. But let me tell you how that happened. It didn't happen too easily. Ale to nevadí, to je v pořádku. Ale já vám povím, jak se to stalo. Zas tak snadný to nebylo. Okay, let me tell you something about goals. Ono to totiž souvisí s cílem. You can set goals, Cíl si můžete stanovit, but you can't do a goal. ale nemůžete ho udělat. Okay? You can set a goal, and you need to, and you should, and all those steps should be involved in it, but you can't do a goal. Rozumíte? Můžete si stanovit svůj cíl a měli byste to udělat tak, aby to splňovalo všechny ty věci, o kterých jsme tady mluvili. Ale nemůžete udělat cíl. The only thing you can do is activity. Jediný, co můžete udělat, je odvést tu práci. So you have to commit to activity. So when we came back, we really set goals for 30 days at a time. Takže skutečný závazek můžete dát své aktivitě. A tak jsme si stanovovali cíle vždycky na následujících 30 dní. And with things we could control. A co hlavně, ten závazek se týkal věcí, na které jsme měli vliv. Now, in our organization, we use this term a lot. Control what you can control. A tohle je něco, co v našem týmu hodně učíme. Zodpovídejte za to, na co máte vliv. So that what you cannot control but desire will come true. Aby to, na co vliv nemáte, se podařilo díky tomu, že jste to strašně moc chtěli. Okay, I'm going to say that again. Chápete? Já to řeknu ještě jednou. Control on a consistent basis. Control what you can control so that what you cannot control but desire will come true. Systematicky zodpovídejte za to, na co máte vliv. Aby to, na co vliv nemáte, se podařilo díky tomu, že jste to strašně moc chtěli. Now, your desire is to go platinum or 1500 or emerald, whatever it is. A teď, to, co strašně moc chcete, to je třeba udělat platinum, nebo 12%, nebo smaragda, ať už je to cokoliv. You can't necessarily control that, but you can control certain things to make sure that happens. Ale to je věc, na kterou nezbytně nemusíte mít přímý vliv. Ale jsou určitý věci, na který vliv máte a který můžete udělat a postarat se tím o to, že se to stane. Okay? So let me talk a little bit about some things you can control. Jo? Takže pojďme se trochu podívat na věci, na které máte a nemáte vliv. You cannot control how many people you sponsor, by the way. Mimochodem, typická věc, na kterou vliv nemáte, je to, kolik lidí zasponzorujete. I mean, you can set a goal for it, but you can't control it. Let me tell you things you can control. Jo? Můžete si na to stanovit cíl, ale nemůžete za to zodpovídat. Takže já vám povím o pár věcech, na který vliv máte. How many of you can control how many books you read?
how much you read? Kdo z vás si myslí, že máte vliv na to, kolik knih přečtete? Can you control reading at least 15 minutes every day? Máte vliv na to, jestli budete každý den aspoň 15 minut číst? From the books recommended, not Mickey Spillane, not Playboy. I mean books that, Z doporučených knih. No, nemyslím detektivky, Blesk nebo Playboy. Myslím knížky. Can you control listening to at least one audio a day? Máte vliv na to, jestli poslechnete aspoň jedno CDčko denně? Can you control this? Máte na to vliv? It said, when you get in the car, instead of turn the radio on, can you put a CD in? Jo, když sednete do auta, tak jestli místo toho, abyste zapli rádio, tak pustíte CDčko. Number 3, can you control committing to attend every function that you qualify for? Za třetí, máte vliv na závazek, že budete na každém semináři, na které jste se kvalifikovali? Can you control that? Máte na to vliv? Because how you think will determine how you act. Protože to, jak uvažujete, rozhodne o tom, jak budete jednat. And how you act will determine your results. A to, jak budete jednat, co budete dělat, to rozhodne o tom, jaký budete mít výsledky. So Dexter has always told us one of the most important things for us to do in this business is to teach people how to think and how to think properly. A tak nám Dexter vždycky říkal, že jedna z nejdůležitějších věcí, kterou v tom biznesu můžeme dělat, je učit lidi myslet. A pak je naučit myslet správně. How to think as an entrepreneur, as a business person. Where do you learn this thinking pattern? Jak začít myslet jako podnikatel, jako někdo, kdo vlastní svůj biznis. A kde se dá takový uvažování naučit? Books teach principles, the audios, which have motivation and information, and the functions, where you have your associations. V knihách ty vás naučí principy, na audionahrávkách ty vám dají motivaci, informace a praktickou inspiraci a na seminářích, kde se dostáváte do osobního kontaktu s prostředím úspěchu. Does that make sense to you? Dává to smysl? Okay. Jo? The next two Tak další věc, to keep you motivated která vám pomůže udržet si motivaci, is reading your dream cards. All of you have dream cards. je pročítání seznamu snů. Máte třeba někde na kartičkách sepsaný seznam snů? I mean, the things that you want the business to give you, at least 6 of them, so you read them out every morning, sometime during the day, every night, so that you're kind of feeding the subconscious what you want. Can you control reading out those dream cards every day? No, věci, které od svého biznesu očekáváte. Mějte ho pořád před sebou, abyste se do něj mohli dívat každý ráno, někdy i během dne a pak každý večer, abyste krmili svoje podvědomí tím, co vás dovede k cíli. Máte na to vliv, jestli každý den strávíte nějakou chvíli se svým seznamem snů? The next part is getting in touch with your dreams. Další věc je jít si osahat svoje sny. Do you ever go touch them, see them? You'll go sit in the cars, ride the cars, try the minks on, try the diamonds on. You got to get in touch with it. You can't just have it as a picture. Už jste se na ně šli podívat, abyste je mohli zažít? Už jste si byli sednout do toho auta, nebo se v něm projet? Byli jste si zkusit ten kožich nebo ty diamanty? Musíte chodit randit se svýma snama. Mít jenom obrázek to nestačí. Can you control getting in touch with your dreams at least once a month? I mean once a week. Máte vliv na to, jestli půjdete randit se svýma snama aspoň jednou týdně? Okay. Dobře, That keeps you motivated and focused. protože to posílí vaši motivaci a zaměření. Now the sixth one. Další, šestá věc. Can you control being your own best customer? Máte vliv na to, jestli budete svým nejlepším zákazníkem? Okay, can you control working on making sure you do your 100 PV as the plan says and work toward the 300? Can you control that? Jo? Takže máte vliv na to, že uděláte svých 100 bodů, který na plánu ukazujete, a že je se zákazníkama postupně rozšíříte na 300 bodů? No, máte na to vliv? Okay. Remember, these are things you can control. And we want to get somewhere, but you can set a goal, but you can't do a goal. You only do these things. Dobře, pamatujte, že se tady bavíme o věcech, na který máte vliv. Ano, chceme se dostat k určitýmu cíli, ale ten si můžete stanovit, ale nemůžete ho udělat. Jsou jenom určitý věci, které můžete jít udělat. Okay. Can you show the plan 15 to 20 times a month? Can you control that? Dobře, můžete jít ukázat plán 15krát až 20krát měsíčně? Jo, máte na to vliv? All right, now how can you control it? Jak můžete mít tuhle věc pod kontrolou? First of all, you gotta have a list, right? Za prvé, potřebujete si napsat seznam, je to tak? What if you don't have a list? Co když jste si ho nenapsali?
then you're in big trouble, right? tak máte velký problém, je to tak? So you gotta have a list, you gotta make a contact, you gotta show the plan, follow up. Takže si potřebujete napsat seznam, z něj pozvat lidi, ukázat plán a udělat follow-up. All right, now, what if you don't have a list to work from? Because you know when you're out of a list, you're out of business, right? A co když už nemáte nikoho na seznamu? No, protože už víte, že jestli se skončil váš seznam, tak skončil i váš biznis, že jo? So let's go back to what you can control. Do you think it's important to keep expanding your list? Takže zpátky k tomu, na co máte vliv. Myslíte si, že je důležitý svůj seznam dál rozšiřovat? When is the best, if you have a job and you want another job, when's the best time to go look for a new job? To je třeba jako když chodíte do zaměstnání a chcete ho vyměnit za jiný. Tak kdy je nejlepší čas na to jít a najít si tu novou práci? When you got a job, right? No ještě když máte tu starou, je to tak? When's the best time to expand your list? When you got one, right? A stejně tak je to se seznamem. Kdy je nejlepší čas na to si ho jít rozšiřovat? No ještě když ho máte, je to tak? All right, now let's come back to what you control because it all comes to back plan showing. Can you control meeting at least one new person every day? Takže zpátky k tomu, na co máte vliv, aby jsme si odpověděli, jak je to s tím ukazováním plánu. Máte vliv na to, jestli se dáte do řeči alespoň s jedním novým člověkem každý den? It says yes or no, yes? To je jo nebo ne? All right, if you meet one new person every day, do you think you're going to be expanding your list? Now, you don't have to be confined to one. I mean, you can do more than one, by the way, okay? But can you do at least one every day? A když poznáte jednoho člověka denně, myslíte, že budete schopni si svůj seznam rozšiřovat? Ale to není tak, že je povoleno se poznat jenom s jedním. Můžete se dát do řeči s mnohem víc lidma. Ale máte vliv na to, že se dáte do řeči aspoň s jedním každý den? I didn't say necessarily they're going to become a prospect. They might not, if you learn to ask questions and so forth. But can you make a commitment, activity-wise, to meet one new person a day? Neříkám, že se z něho nezbytně musí stát prospekt, který ho oslovíte ke spolupráci do biznesu. Možná jo, možná ne. Když se naučíte pokládat ty správné otázky, tak to tak může být. Ale tady jde čistě o aktivitu. Můžete dát závazek a zodpovídat za to, že se dáte do řeči aspoň s jedním novým člověkem denně? Okay. Že jo? These are things you can control. Na to máte vliv. Can you control strategizing with your growing upline at least once a month? A máte vliv na to, že budete tvořit strategii se svým rostoucím uplinem aspoň jednou měsíčně? Now, one of the best things to do if you're going to strategize, go talk to your upline. A to je současně jedna z nejchytřejších věcí, kterou můžete udělat, pokud chcete vytvořit strategii. Běžte to zkonzultovat s uplinem. Okay, now, in order to get all this done, you believe that you've got to plan it out. A teď, co myslíte? Abyste všechno tohle udělali, myslíte, že bude potřeba si vzít diář a rozplánovat to? You'll realize that he who is failing to plan is what? Planning to fail. Okay? Pamatujte, že ten, kdo je neúspěšný v plánování, ten plánuje neúspěch. So let's get back to this last thing of calendar planning. Takže pojďme se vrátit k tomu, čemu říkáme plánování kalendáře. Let me tell you something. Hele, How many of you have a job? kdo z vás tady máte zaměstnání? That's such a shame. Okay. Teda, to je ostuda. No, dobře. How many of you figured out that you're non-employable? A kdo už zjistil, že je nezaměstnatelný? It didn't take me a long time to figure out I'm just not employed. I don't like a boss. I really don't like a boss. Já to zjistil velmi rychle, že jsem totálně nezaměstnatelný, protože já fakt nemám rád šéfa. To fakt není pro mě. Okay. You do have a boss in this business. One. Dobře, ale v tomhle biznesu máte šéfa. Jednoho. And that is your calendar. A to je váš kalendář. That is the only boss you have in this business. To je ten jediný šéf, kterýho v tomhle biznesu máte. If I have things on my calendar, Když to mám napsaný v kalendáři, I do them. tak to udělám. If it's not on my calendar, I don't do them. A když to tam nemám napsaný, tak to neudělám. I'm just as lazy as the next guy. All of us are basically lazy. You realize that? Jsem úplně stejně línej jako kdokoliv jiný. Všichni z nás jsme v podstatě líný stvoření. Chápete to? But if I put it on my calendar, I'll do it. Ale když si to dám do diáře, tak to udělám. But if I don't take the time to put it on my calendar, it probably won't get done. Ale když se na to nevemu ten čas, abych si to tam zapsal, tak se to pravděpodobně nestane. If I'm counseling with people or talking to people, and you do your same thing, if your business is really growing, I can look at your calendar and tell you why. Když konzultuju a vedu lidi,
a vy můžete udělat totéž, tak vidím jednu věc. Jestli váš biznis opravdu roste, tak jsem schopný vzít do ruky váš diář a hned vidím proč. If your business is at a standstill and your business is not growing, I can look at your calendar and tell you why. A obráceně platí totéž. Jestli váš biznis fakt neroste a stojíte přilepený na místě, tak jsem schopný vzít do ruky váš kalendář a hned vidím proč. Because the only thing we can control is what? Activity. Protože v koncovém důsledku jediný, na co máme vliv, je aktivita. Your calendar is a reflection of your activity. Ain't nothing on your calendar, you ain't doing anything. Váš kalendář je odrazem vaší aktivity. A jestli v něm nic není, tak to znamená, že nic neděláte. If I look at your calendar, I wonder if you are just an imitator. Když se podívám do vašeho diáře, tak vidím, co děláte, anebo jestli jenom děláte, že děláte. You just think you're an IBO. Or you've been an imitation of an IBO. If it's blank, you ain't an IBO. Jo? Jakože si jenom myslíte, že jste VPA, anebo jste parodie na VPA. Jestli je tam prázdno, tak nejste VPA. Okay? Jo? It's got to be on there. Potřebujete to tam mít. All right, I'll give you some ideas of doing this. How to do it. Now, these are suggestions. You can do whatever you want to. Check with your upline if they think it's a little bit different. Dobře, dávám pár tipů, jak se to dá udělat. Jsou to jenom nápady, zkonzultujte si to se svým uplinem. On vám správně řekne, jak na to. At the end of a month, Na konci měsíce, remember we're talking about doing this 30 days at a time. The way you're going to get there is 30 days at a time. mimochodem, pamatujete si, jak jsem vám říkal, že jsme to dělali po 30denních úsecích? K vašemu velkému cíli se dostanete po 30denních úsecích. Remember how I broke down how we did our, 5-year goal? We broke it down in just over 30 days. This is how we did it for us personally. Pamatujete na ten náš cíl na 5 let? Rozsekali jsme ho na 30denní kousky a za ty jsme vždycky zodpovídali. Tak jsme to dělali osobně my. You know, you can go to a store and you get blank calendars, big old blank calendars. Okay. If you're married, sit down together at the end of a month, like the end of April, and let's plan all of May. Když přijdete do obchodu, mají tam prázdné vložky do diářu. Vezměte si takovou, sedněte si společně s manželem nebo s manželkou a na konci měsíce si naplánujte následující měsíc. To znamená třeba teď, na konci dubna, si naplánujte květen. Start with a blank calendar and a pencil, not a pen, a pencil. Sedněte si s prázdným diářem a s tužkou. Ne s propiskou, s tužkou. Because remember, every 30 days is going to be different in your life. Protože pamatujte, každých 30 dní vašeho života bude trochu jiných. You're going to have different issues, different situations. So I can't say 90 days from now I'm going to be doing something because 90 days, a lot of things in my life might change. So we do it 30 days at a time. Budete mít různé záležitosti k řešení, nastanou různé situace, takže nemůžu zodpovídat za to, co udělám za 90 dní, protože za tu dobu se může hodně změnit. Proto to děláme po 30denních úsecích. All right, take the calendar, sit down, you and your spouse, and let's start filling in things on the calendar. Vemte kalendář, sedněte si doma s ženou a začněte do toho diáře zapisovat důležité věci. What is the very first thing you put on the calendar? Co je ta první nejdůležitější věc, kterou si tam zapíšete? The upcoming function, whatever function you have that month, whether it's a major function, whether it be a BDS, whatever you've got, that is the very first thing you put on the calendar. Přesně tak, nejbližší seminář. Ať už je to velká konference, anebo regionální seminář, to je ta úplně první věc, kterou si tam zapíšete. Okay, it's usually weekend, right? Jo, to je obvykle víkend. What do you put on the calendar next? Co tam dáte dál? Now, I'm going to say this, and you check with your upline about this. And if they have a different view on it, you go with what your upline says. Já bych vám doporučil si tohle zkonzultovat s uplinem a udělat to, co on vám řekne, protože on zná vaši situaci. If you're really building this business, really you're out there 5-6 nights a week, you're really burning this thing. I feel 1 weekend a month you should take off. Ale jestli opravdu budujete tenhle biznis, ale jako opravdu, to znamená, že jste venku nebo u tabule 5-6 večerů do týdne a že tomu opravdu dáváte plný plyn, tak já si myslím, že 1 víkend v měsíci byste si měli udělat volno. Off. Prostě padla. Okay? Chápete? And why do you say that? A proč to říkám? Well, if you're really building, it's important sometime to sharpen your saw. No protože jestli to opravdu budujete a jedete na plný plyn, tak je důležitý taky někdy zajet do boxu a udělat si pit stop.
And if you have your spouse and you have kids, it's important that you make sure you have time for them too, because we want the business to stay balanced. Protože jestli máte manželku a děti, tak je důležitý, abyste si taky udělali čas na ně. Protože přestože na tom dřete, tak chcete zůstat v rovnováze. Jo? Abyste nedopadli tak, že zadřete. Now, if you ain't doing anything, you don't need to do this. Ale přátelé, pozor, jestli nic neděláte, tak se vás to netýká. But I'm saying if you're running hard, 5-6 nights a week, take a weekend off for God's sakes. Já tady mluvím o tom, když celý měsíc makáte naplno, tak si vemte víkend volno pro Boha. Sharpen your saw. Nabrousit pilu, jo, prostě zajet do boxu a doplnit palivo. Okay? Jo? Then you got the next 2 weekends, right? What are they usually for? Takže dál vám zbývají v tom měsíci ještě 2 víkendy. Na co je většinou použijete? Distance groups. Vzdálený skupiny. You need some distance groups because those people learn to stand on their own a little bit faster. Potřebujete nějaký vzdálený skupiny, protože tam budou lidi, kteří se budou muset mnohem rychleji naučit postavit se na vlastní nohy. So we always had, first of all, the function, second of all, time off because we were busy, and the next 2 things were marked for weekends off. Takže my jsme si vždycky do diáře zavedli za prvé seminář, za druhé jeden volný víkend, protože jsme opravdu pracovali, a ty další 2 víkendy byly určený na výjezdy někam dál. Okay. Dobrá. What do you put next? Co tam dáte dál? Things you have to do outside the business. Věci, které máte závazek udělat mimo svůj biznes. I mean, I was involved in JCs, I was in Kiwanis, I was on board of directors of both of them, I was president of the Dental Study Club, I was a deacon in the church. We had 2 kids, 1 and 3, so we didn't have much time. Byl jsem zapojený v organizacích JCs, Qantas, v obou jsem byl ve správních radách, byl jsem prezidentem studijního klubu zubařů, byl jsem diakon v našem kostele a měli jsme 2 děti a chtěli jsme 3, takže jsme neměli moc času. So there were other things I had to do outside the business that ate up time. Takže byly další věci, ke kterým jsem měl závazek mimo tenhle biznis, který brali čas. Now, of course, when you got to a point where to run for a board the next time, I wouldn't run for the board next time because I was buying some nights back. Ale samozřejmě jsem to dělal s vědomím, že biznis je naše priorita. Takže když byly příští volby do předsednictva, tak jsem už nekandidoval, protože jsem tím získal několik večerů pro sebe. But when you start, you got to go with what you got, right? Ale začít je potřeba teď s tím, co teď máte. Je to tak? And you can change as you go along and buy yourself some more time. So write down the things that you have to do outside the business. Ale hned jak je to možný, tak některé věci pochopitelně skončí pod čarou, abyste dočasně získali čas pro svůj biznes. Takže napište si do diáře ty věci, za které zodpovídáte mimo tenhle biznes. Have to do. Ty, který nemůžete ze dne na den přerušit. Next, what you're going to do is look at how many nights you got left. Tak a teď se podíváte na to, kolik večerů do týdne vám zbylo. That is the amount of time you have right now to build your future. A to je to množství času, který v tuhle chvíli máte k tomu, abyste mohli budovat svou budoucnost. And what you want to do is you're going along is buy you some more time later on. A k čemu to? No k tomu, abyste, jakmile to vybudujete, toho času mohli mít mnohem víc. Okay, what do you put in those blanks? Dobrá, takže čím tyhle volné večery vyplníte? First of all, you put in your personal plans, follow-ups, and getting started. První co? Tak tam dáte svoje osobní ukázky plánu, follow-upy a rozjezd těch lidí. Personal plans, follow-up, and get started. They got to be planned, they got to be a time. When you show the plan, you got to have time set it to follow up, right? When you follow up, you got time to get people started. Osobní plány, follow-up a rozjezd nových lidí. Je potřeba se na to ten čas vyhradit. Když ukážete plán, je potřeba to dotáhnout do konce a udělat follow-up. Když uděláte follow-up, je potřeba těm novým lidem taky pomoct začít. Next thing you need to fill in is depth work. Další, co si potřebujete zapsat, je práce v hloubce. Which groups are we working in depth this particular month? Ve kterých skupinách budete táhnout hloubku tenhle měsíc. The next thing you need on there is when are you going to do counseling and dream building? Další, co tam potřebujete mít, je kdy přijdete na konzultaci a kdy budete chodit na dream buildingy. These are activities, but you got to plan those particular activities. Tohle je taky nedílnou součástí vaší práce, jestli ji děláte správně. Proto je potřeba si je zaplánovat. Am I going too fast? Nejedu moc rychle? Okay. Jo? Now, once you do that, you need to transfer. Now, that's you do this, calendar, blank calendar with a pencil, and you have to erase sometime and add more stuff. You talk to each other. And sometimes y'all going to have some real discussions during this planning. Tak, a jakmile to uděláte,
Tak proto si to píšete tužkou, protože bude možná potřeba během toho rozplánování některé věci vymazat a přesunout jinam nebo něco přidat, takže někdy vás čekají zajímavé diskuze a bude potřeba se na to domluvit, když si budete rozvrhovat svůj plán. Okay? Remember, if you're not planning it out, you're probably going to fail. Pamatujte, že když selžete v plánování, tak plánujete selhání. Now, once we got that, we're ready to go, right? That becomes your boss for the month. Tak a jakmile to máte nachystaný, tak jste nachystaný pustit se do práce. A tenhle kalendář se teď stává vaším šéfem na následující měsíc. Do what it says. Běž udělat to, co je tam napsaný. What if, by chance, you have planned that night for, it's on your calendar to have a plan. What if it canceled? What happens if somebody cancels out on you? A co když se náhodou stane, že máte ten večer domluvenou ukázku plánu a ten dotyčný vám ji zruší? Co uděláte? Is that the time you go home and watch TV? Znamená to, že máte jít domů a dívat se na televizi? No. Ne. Yeah. If it is marked off for your business, make sure you do something that night. Hele, jestli je to čas, který jste si vyhradili pro svůj biznis, tak se postarejte o to, že ten večer uděláte něco pro svůj biznis. We got plan A, plan B, plan C, plan D. If somebody, if they cancel on you, it'd be good if you had a backup plan set. Můžete mít na ten večer vymyšlený plán A, plán B, plán C, plán D. A když vám to pak někdo zruší, tak je chytrý mít záložní plán. It's always good to have one plan and have another one set up. But then you could also go see another IBO, right? Vždycky je dobrý mít záložní plán, protože pak ten čas můžete investovat do jiného VPA. Je to tak? You can go drop in on some people, you can go dream building, something with your business. If you got it marked off, do something with your business that night. Můžete se za někým zastavit, můžete jít na dream building, prostě udělat cokoliv na svým biznesu. Když máte ten večer vyhrazený čas pro svůj biznis, udělejte něco pro svůj biznis. Okay? Dobrá? Now, at the end of the month, tak a na konci měsíce what I want you to do udělejte tohle. Is sit down and get you another blank calendar. Sedněte si a vemte si další prázdný kalendář. And that blank calendar, I want you to put what you did. A do něho si napište, co jste udělali. The first calendar is what you planned to do. The second calendar is what you did. Takže v tom prvním kalendáři budete mít to, co jste si naplánovali, a ve druhém to, co jste ve skutečnosti udělali. And see how good and disciplined and consistent you are. A z toho krásně uvidíte, jak dobří, disciplinovaní a systematičtí jste byli. And see how you need to modify things. A taky uvidíte, co potřebujete změnit. Okay? Because you can plan it, how well did you execute? How disciplined were you? If you're disciplined and you're following through and doing what you plan, then let's do that the next month, right? Jo, protože naplánovat si můžete cokoliv, ale jak důslední jste v realizaci svýho plánu? Jakou disciplínu máte? Jestli máte dobrou disciplínu a důsledně jste ten plán naplnili, tak můžete pokračovat a to též udělat další měsíc. Je to tak? Now, when you're doing this, though, take your calendar, take this personal counseling sheet and go to your upline. Ale než to uděláte, vezměte si ten kalendář a papír s nakreslenou skupinou nebo s rozepsanýma parametrama, podle toho, jak jste se dohodli, a běžte za svým uplinem. Now, your upline may say, that's absolutely phenomenal, keep doing what you're doing. He may look at it and say, well, maybe we need to modify this based on what your goals are. Maybe we need to modify this. A on vám možná řekne, naprosto parádní, běž a dál dělej to, co děláš. A nebo se na to podívá a řekne vám, vzhledem k tomu, jaký cíle máš, tak tohle a tohle bude potřeba poupravit. Y'all realize how valuable counseling is? Přátelé, uvědomujete si, jakou obrovskou hodnotu pro vás konzultace můžou mít? The worst thing in the world to do is counsel yourself. To nejhorší, co můžete dělat, je konzultovat sami sebe. And the worst thing to do is a spouse to counsel the spouse. A ještě horší je, když manželka konzultuje manžela, nebo obráceně. It's always good to go upline because they got a little different view of your business, okay? Vždycky je lepší jít za uplinem, protože on má trochu jinou perspektivu v pohledu na váš biznes. Now, if you fill that in and doing it 1 month at a time, 1 month at a time, control the activity, okay? A pokud jste svůj plán naplnili, tak běžte a tohle dělejte pravidelně měsíc po měsíci. Monitorujte svou aktivitu. Now, if you are married, and I hope you are, it sure is a lot better if you're married, building the business together. A teďka, pokud jste manželé, a já doufám, že jo, protože je mnohem lepší budovat biznes společně.
Sit down with your spouse with this calendar planning. Sedněte si k tomuhle plánování kalendáře se svým manželem nebo manželkou. Okay? And make sure you're on the same wavelength. No? A postarejte se, že jste na té stejné vlnové délce. Že si rozumíte v tom, že máte společný cíl. Now, to talk about that a little bit, I don't know where my gal is. Where's Miss Jean? Is Miss Jean here? A když už o tomhle mluvíme, kde pak je moje holka? Kde je Miss Jean? Je tu někde Miss Jean? How about bring Miss Jean up here for just a minute? Co jak bychom ji sem taky chvíli pozvali? My goodness, what a nice crowd. I'm glad to see everybody. Teda, díky za takový krásný přivítání. Ráda vás vidím všechny. You know, I was sitting back there listening to what Tom said, and I thought, that's what we do. That is what we do. You know, I didn't really realize it in the steps until I was listening to him back there. Já tam tak sedím vzadu, poslouchám, co vám Tom říkal, a říkám si, no jo, teď to je vlastně to, co děláme. Nikdy jsem to takhle neviděla rozložený do jednotlivých krůčků, až teď. And I want to show you. I had brought my calendar with me, to show you. A něco vám ukážu. Vzala jsem si sebou svůj kalendář, abyste se mohli podívat. But even all the way to the end of the year, I have got all the major functions on my calendar. Vidíte, že až do konce roku tam mám zaznačený všechny velký semináře. And I put it with my checkbook. Because I put them all in the same folder because I know I'm not going to get far from my checkbook. A mám to pohromadě v jedné složce společně se svou šekovou knížkou. Protože takhle vím, že se od své šekové knížky nikdy moc nevzdálím. So then I can, if I write the check, then I say, okay, well, I was able to write this check because of this calendar. A tak kdykoliv nějaký šek někomu vypíšu, tak vím, že jsem to mohla udělat díky tomuhle kalendáři. And, when Tom and I were first together, I was not used to, usually things in the evening were social things or nothing. A víte, když jsme se s Tomem poznali, já jsem nebyla zvyklá na takovýhle způsob fungování. Rozumíte, večer už se člověk možná jenom setkával s přáteli, anebo nedělal nic. It was not like I was planning for something that was going to make a living for us. Víte, ale rozhodně jsem nebyla zvyklá na to plánovat si po večerech něco, co nám bude zdrojem obživy. And I'll tell you what happened. At first, I was a little resistant to this. Well, no, we're going to do this because... A povím vám, co se stalo. Ze začátku se mi to moc nelíbilo. Chtěla jsem to jinak. Říkala jsem, ne, večer budeme dělat tohle, protože tohle a tohle. And finally one day I thought, you know what? If we don't do this is our livelihood. This is not a hobby. A pak mi to konečně jednoho dne došlo. Řekla jsem si, víš co, pokud bychom tohle nedělali, vždyť tohle je naše láska, něco, co milujeme. Tohle není hobby. And we get to do all the wonderful things that the business provides for us. A právě díky tomu, že tohle děláme, máme otevřený dveře k tomu, aby jsme dělali všechny ty úžasné věci, které nám ten biznis dává. But it's just like anything else. If you don't put something into it, you can't expect to get anything out. Ale je to stejný jako s čímkoliv jiným. Jestli tomu něco nedáte, tak nemůžete očekávat, že z toho něco dostanete. Because víte, I don't know of many things that are free in this world today. Protože já nevím o moc věcech, které jsou v dnešním světě zdarma. And so Tom and I had some pretty serious discussions about this for a while. And now what I do is if somebody calls and says let's do this or let's do that. A tak jsme o tom měli nějakou chvíli s Tomem docela vážný rozhovory. Ale dneska už to chápu. A tak to dělám tak, že když mi někdo zavolá a navrhne mi, hele, co kdyby jsme tehdy a tehdy podnikli tohle a tohle. I say, well, tak řeknu, momentík, let me first nejdřív check my calendar to see what we are doing to make a living. Se podívám do svého kalendáře, abych zjistila, co v ten termín děláme, co nám zajišťuje naše živobytí. I mean, how many jobs could you ever have in the world where you could make the amount of money that you can make in the Amway business? Chápete? Kolik jiných profesí máte možnost dělat, ve kterých můžete vydělávat takový peníze jako v Amway biznesu?
And you all do realize that we're all in the greatest organization, the Jaeger Group. A předpokládám, že všichni víte, že jste součástí té nejlepší organizace vůbec. A tou je Jaeger Group. There's no other like it. Žádná takováhle druhá není. And I just can't say enough. Bertie, all the way, Dexter, the boys, Steve and Cecile, I love all of them. A dneska jen stěží vyjádřit, jak moc pro mě znamenají Birdie, Dexter a jejich kluci. Tady jsou Steve a Cecil. Všechny je mám moc ráda. And now, when I first came to the functions, I enjoyed the functions, but I didn't know many people. A když jsem poprvé přišla na semináře, tak se mi líbily, ale moc lidí jsem tam neznala. But you know, now I look so forward to coming to the functions. I think I enjoy getting here more as much as Tom does, because I've made friends, people I love. Ale víte co dneska? Tak moc se těším, že můžu být na semináři. Myslím, že úplně stejně jako Tom, protože už tady mám přátele, lidi, na kterých mi záleží, který mám ráda. But now my friends are here, even in, you know, not in Tom's group, I mean in our group. Dneska jsou tady mý přátelé. A nemyslím jenom z Tomovy skupiny, teda chci říct z naší skupiny. I'm claiming ownership here. Tady veřejně prohlašuju vlastnictví. But in all the groups, I mean, I just see people that I'm crazy about. Ale z celého týmu potkávám se tady s lidma, do kterých jsem doslova blázen. And you know what? As leaders of your group, you set the example. A víte, jako lídři své skupiny stanovujete lidem příklad. What people see you doing, they do. A to, co lidi vidí, že vy děláte, tak pak oni dělají. And you can't expect people to do things that you're not willing to do yourself. A nemůžete od lidí očekávat, že budou ochotní dělat věci, které vy sami ochotní dělat nejste. And this has been, for me, this last 14, 15 years has really been the best years of my life. And I had a lot before that, I can tell you. A pro mě je těch posledních 14-15 let, co jsme s Tomem spolu, to byly ty nejlepší roky mýho života. A to už mám hodně odžitý předtím, to vám říkám. A lot of years, not life, years. Odžitý jako hodně roků, ne hodně toho opravdového života, hodně roků. But this is absolutely the best organization. And I was talking to somebody, and I see him in here today, yesterday, about the business. Ale tohle je tak úžasná parta lidí. Já jsem včera o tom biznesu mluvila s jedním člověkem a dneska ho tady vidím s náma. And, you know, this was the first time here. And like most people, you know, you hear some people, their cousin got in and didn't do it. Well, I have an idea their cousin's still not doing anything. A je to poprvé a možná už vám to takhle někdo taky namítl. Říkal, no, můj bratranec do toho vstoupil, ale už to nedělá. Tak to předpokládám, že bratranec do dneška nic pořádného nedělá. So, you know, my thinking is this business has been around for so many years and it's growing like crazy, not only in the US, but all over the world. Takže víte, já vím, že tenhle biznes už je tady tolik let a roste jako život. Nejen tady, ale po celém světě. And if it were not a good, legitimate business, look at all these people. I mean, and we're all, so many in here are doing this full time, not just, you know, as a weekend job or something. This is a way of making a wonderful living. Kdyby to nebyl dobrý, legitimní biznes, teď se podívejte kolem sebe. Je tady tolik lidí, kteří se věnují pouze tomuhle biznesu. To není žádná víkendová brigáda. Tohle je způsob, jak si vytvořit fantastický životní styl. And when you first come in or skeptical, I understand that. A když sem poprvé přijdete a jste k tomu skeptičtí, tak já to chápu. Because as I've told many of you, the first functions I went to, I thought, my Lord, I've never been to anything that lasted this long. Protože, jak už jste možná mnozí ode mě slyšeli, já jsem si na prvním semináři říkala, pro pána, nikdy jsem nebyla na ničem, co by takhle dlouho trvalo. Even church, you know. To ani mše v kostele takhle není. You know, but as I've been around and the years have, you know, have been around now 14 or 15 years, but I don't even think a thing about it till it's at least 4 or 5 hours. I don't even start thinking that maybe we need a break or might want to eat or even go to the bathroom. Ale za tu dobu, co se kolem toho biznesu točím, už je to 14 nebo 15 let, tak dneska mě ani nenapadne dřív než po 4-5 hodinách, že bychom možná mohli mít pauzu nebo že bych chtěla jíst nebo jít na záchod.
You know, you just get to where you're so into it. And Jo, protože dostanete se do stádia, kdy vám na tom tak moc záleží. And the calendar is the key, though. If you don't plan it, dream it, and make it happen, it won't happen. Ale váš kalendář je k tomu klíč. Pokud si to nevysníte, pokud si tu práci správně nenaplánujete a neodvedete ji, tak se to nestane. But it is the best business around. I mean, I just can't say it. I've seen other businesses too, and I've seen other multi-levels. A je to ten nejlepší biznis, jaký je. A to jsem viděla, jak fungují jiný biznesy a jiný multilevely. But you know, they kind of come and go. Ale víte, většinou oni přichází a odchází. Amway is here to stay, and I want every one of you to be here to stay. Ale Amway tady byla, je a bude. A očekávám, že vy máte přístup úplně stejný. And I want to see you at the next function, which I hope is on your calendar. It's on my calendar. Takže vás chci vidět na dalším semináři a předpokládám, že ho máte ve svým diáři, protože já ano. I have to go now. I'm glad y'all came today to get one more little nugget. Je dobře, že jste dneska přišli. Dostali jste další jednu malou zlatou cihličku. Because now, you know, we come to these weekends, we huddle up. Tyhle víkendy jsou tady totiž od toho, aby jsme se setkali a semkli se dohromady. You know, we huddle, but now it's time to break the huddle. It's time to go back out in the world. Ale teď nastal čas roztáhnout křídla a vyrazit do boje. So, when you leave, now I hope you'll sit down with your calendars, if you haven't done this, and let's start planning this thing out. Takže věřím, že jste si to dneska jenom nepřišli poslechnout, ale že si ještě dneska sednete s kalendářem a svůj úspěch si naplánujete. It's just pretty simple, 1, 2, 3. But you do have to plan it. Jsou to úplně jednoduchý krůčky. Jeden, druhý, třetí. Ale potřebujete si to naplánovat.